Radka Hošková, výřivé koupele. Dobrý den, Radko. Dobrý den. Radko, jaké typy poranění nebo rehabilitací nebo poškození tady pomáháte léčit? Pomáháme tady léčit výřivé koupele, jsou buď to na ruce nebo na nohy a jsou po úrazech nebo po operacích a i preventivně. Já jsem se díval, že ty tresky ty jsou velmi přesně cílené. Ano, je to buď to na koleno, nebo na úrazy kotníků, nebo na karpální tunely, což je tady tam menší výřivka. Jak dlouho trvá ta jednotlivá procedura? Jednotlivá procedura trvá 15 minut a teplota vody se pohybuje 36-37 stupňů.